největší výše, protože Daneček potřebuje nový kočárek a pokud se podaří vybrat dost peněz, tak se mu budou hodit i třeba na matraci a další potřebné věci, takže přispět můžete tím, že si zakoupíte tombolu, která dneska taky proběhne a samozřejmě veškeré vstupné míří právě na konto Danečka. V rámci 8. ročníku závodu kočárku tady ve štádě. 3, 2, 1, start! Ale já chci slyšet pořádný pozbuzování, tady se bojuje. Pokrytý centimetr, na to to vypadá, že bude velmi vyrovnané. A zpátky! Je to rychle zpátky. Kdo tady bude jako první? Kdo se nám blíží do cíle jako první? Tak to bude opravdu těsný finish. Obrovský obdiv za to, jak krásně bojujete. Víme, že to není lehký, ale prostě někdy to život přinese a je to tak. A důležitý je se nikdy nevzdávat. Tady v Lipštátě se povedlo vybrat parádní částka, si dovolím říct. Je to přesně 7510, ale ta suma není určitě konečná, protože i díky sponzorům a díky lidem, kteří přispívali dříve, ta celková částka, která se vybrala, dámy a pánové, činí něco málo přes
38 tisíc, konkrétně 38 536 korun. Rodině Maturově je právě teďka tento šek a ta částka předána. My věříme, že to bude aspoň nějakým malým přispětím na ten potřebný kočárek, který Daniček potřebuje, že si ho díky tomu budete moci dovolit. Hlavně, že by se vám s tím novým kočárkem lépe žilo a Daniček mohl dále bojovat. Velký potlesk pro Danečka a pro rodiče Maturovi. Jsme moc rádi, že jste tady byli s námi. Děkuji.